Brněnské echo na Hit Rádiu Magic Brno. Začíná zcela nové Brněnské echo. Jsme rádi, že posloucháte. Už týden má stavba střechy nad západní tribunou fotbalového stadionu na Srbské v Brně stavební povolení. Město tak vypíše výběrové řízení na dodavatele, informuje náměstek primátora Richard Mrázek. Bude vyvěšeno předběžné oznámení a celá akce by měla proběhnout v normální veřejné soutěži. Pokud chceme zachovat prvoligový fotbal v Brně, je podle Richarda Mrázka rekonstrukce střechy nezbytná. Tak je zásadní proto, aby náš klub Zbrojovka mohla hrát na svém stadionu, protože by to neodpovídalo reglementům FAČRu a pokud bychom tu střechu nepostavili, tak bychom museli hledat, nebo lépe řečeno Zbrojovka by musela hledat náhradní stánek pro svoje utkání. Plánů na návrat fotbalu za legendární Lužánky se ale vedení města nevzdává. To je jedna z našich priorit, zdůrazňuje primátorův náměstek. Velikonoční slavnosti se po roce vrátily na brněnské náměstí Svobody. Už šestý ročník jarního jarmarku spojeného s kulturním programem, dílničkami a soutěžemi si letos Brňané užijí až do 5. dubna. Co nás čeká, ví mluvčí Brna středu Roman Burian. Pokud bych to měl popsat trošku konkrétněji, abych nalákal posluchače, tak na místě je postaveno 630 stánků. Valnou část toho sortimentu tvoří dekorativní dárkové předměty s jarní velikonoční tematikou. Občerstvení, kde jsme si tentokrát dali záležet, aby to bylo co nejpestřejší a aby to byly dobrůdky i jiného ražení, třeba i farmářského. Každé odpoledne vystoupí na pódiu folklorní soubory a nejen děti zavítají do rukodělných dílen. Atrakcí Zeleného čtvrtku je mimořádná nabídka lahodného špenátu. Letošní slavnosti zaznamenaly nejednu novinku. Jsme zjemnili tu akci, to znamená, stánku je o něco málo míň. Významná změna je ta, že akce je o dva dny delší, normálně končívala v pátek před velikonočním pondělím, tentokrát bude až do neděle. Budeme doufat, že tím potěšíme ty, kteří zůstávají v Brně, aby měli nějaký program. Kompletní program je k dispozici na www.velikonočniislavnosti.cz. Všechny barvy Velikonoce zkrášlí brněnskou zoologickou zahradu. Už v sobotu se v ráji zvířata svátečně naladí děti i dospělí, slibuje mluvčí zoo Monika Brinzáková. V sobotu budou moci přijít rodiče s dětmi na tradiční i netradiční zdobení vajíček, mohou se naučit nějaké ty jarní výzdoby, samozřejmě pletení pomlásky a další dílničky připravené pro rodiny s dětmi. Hlavní program ale vypukne na velikonoční pondělí, kdy má zoo, pokud přeje počasí, zkušenosti s výbornou návštěvností. Od 9 hodin začnou nejmenší hledat v zahradě velikonoční vajíčka. Větší děti už se budou moci zapojit do velikonoční soutěžní vědomostní stezky. Také samozřejmě za odměnu. Dále jsou připravena komentovaná krmení, konkrétně v to velikonoční pondělí v 10.30 lední medvědi, v 11.30 jeřáb manžuský, ve 13 hodin komentované krmení pant červených. Ve 14 hodin přijde řada na žirafy síťované a poté se můžeme těšit na událost. Dne. 15 hodin jste srdečně zváni k expozici Jižní Amerika, což je expozice u tropického království, kde najdete tapíry. A právě tapíři budou hrát hlavní roli, protože jste možná zaznamenali, že se nám narodil malý tapír, je to kluk. Takže my v 15 hodin uspořádáme křtiny tohoto malého tapíra. Kmotrem tapíra bude známý moderátor Jan Rosák, který teď pečlivě vybírá to nejkrásnější jméno. Ve výčtu lákadel nelze opomenout ukázku stříhání ovcí a dětskou zoo. Na další brněnské echo se s vámi těší Jitka Valášková. Brněnské echo, ale i další zajímavosti najdete na www.brno.cz.